Tak nazdar, nazdar. Já se dám jenom jedno sluchadlo. Jak no za mnou blbne ten green screen zase tady v tomhletom místě, tak to prostě neřešte a omluvte to, protože já to nedám. Prostě nevím, jak na to. Dokud nebudu mít druhý světlo, tak to nevyladím. Tak to bohužel nevyladím. Takže to ještě pár dní omluvte, než mi přijde z Číny druhý světlo, než budu mít čas na toho přidělat na zeď nikam do těch míst, tam odkaď prostě to světlo mám špatný a pak to bude paráda. Teď mám i předělanou nějakou kameru a takhle, nebo předělanou. Mám ji na nějakém jiném místě, protože jsem dneska uklízel a tím pádem se mi to celý nějaký posralo, protože jsem utíral stůl a hnul jsem si monitorama a tak. Nemusím hrát sám, hele, exeklidně můžeš hrát se mnou. Jakoby jestli to, já nevím, jak to funguje úplně přesně, jestli to funguje nějak jako v divizi, jestli ty to můžeš založit a potom mě můžeš protáhat nějakýma těžšíma lokacema, že by mi to dalo nějaký lepší výbavu a věci. Pokud to takhle jde, tak to můžem klidně takhle udělat. Já když to stačí, když... Počkej, já dám invite friends. Nebo jestli invite než ty mě. Tak zkus invitenout ty mě a já to a uvidíme, co se bude dělat dál. Jinak pokud by tady byl na streamu někdo, kdo má taky Destiny 2 a chtěl by si s náma zahrát. Jo, soráč, počkej, tak to musím do toho. Jo, počkej, můžu to udělat tady? Asi to nemůžu udělat tady. Tak počkat. Dej mi sekundu. A já se tady dostanu z toho do Battle.netu, dostanu. OK, už jsem online. Takže kdyby se chtěl někdo zahrát s náma. Jo, jasně, už tady nějaký invite. Tohle nemůžu ještě, hele, očividně, kámo. Budeš muset asi dát nějakou něco jinýho. Že tady na to já ještě nemám asi level nejspíš. A nebo to nemám udělaný ten, nebo na to nemám udělaný přístup. A nebo to můžu udělat obráceně, nebo můžu já to invitenout tebe a můžeš mi pomoct udělat i moje mise, no. Takže to je asi, nevím, to je asi jediný nejspíš, co teďko asi půjde, protože jestli ty máš ty mise udělaný, jakoby, tak mě to tam nepustí, že jo. Protože já jsem odehrál chvíli, že jo. Čau Benjamine, čau. A jinak zdravím všechny, zdravím Benjamina, Darko Park, Davida, Ghosta, Slokula. Ghostovi gratulace hlavně k maturitě, no. To je pecka, kámo. Akorát bys měl spíš teďka někde slavit, ty vole, to. Bys měl spíš někde slavit, než sedět a čumět na stream. Kde mám Discord? Tady. Tak, jsem na Discordu. Jinak, jak říkám, pokud je to někdo další, kdo má Destiny, tak klidně napište do chatu a já vám pošlu invite nebo něco takového a můžem dát. Já zatím zapnu tady nějakou misi, já nevím teď, co tady můžu dělat. Jo, já mám něco na Titánu, no. Takže počkej, já tady mám nějakou... Tohleto. Ale na to se asi portnout přímo nemůžem, že jo? Ne, to budeme se doběhnout. Akorát to nemůžu zapnout, ale nevím, jestli to je problém jako to, že to musíš nejdřív schválit ty. Kámo, mě to nejde, ty vole, zapnout. Nevím proč, vole. Co je to za problém, ty vole? Select. Launch. Na to prostě nejde vůbec kliknout, ty vole.
máte nějaký nápad někdo? Čím to je, ty vole? Čekej, tak já to zkusím do toho, hele. Tak já vlezu do farmy. Ne, já nevlezu ani do farmy, já se nemůžu nikam vůbec absolutně nikam dostat, ty vole. Víš co, to není... Jo, hele, dobrý. Ty vole, on mi tam asi fakt les ten chat nějak. Ty vole, je vedro jako v prdeli zase, úplně brutální. Jinak napište mi, jestli jsem dobře slyšet, když tak někdo, prosím, do chatu, jestli mikrofon OK a všechno OK. A my s exem už letíme. Kámo, ty máš ještě nějakou vychytanou loď, ty vole, já mám ještě tu starou sračku odřenou. Akorát teďko nevím to, teď nevím, jestli jsem to poslal, do té farmy, anebo na tom titánu vlastně, tam je to moře brutální. Jinak já vám ukážu, co mám za buchtičku. Mám takovouhle tu, počkej, je to nějak schovat, ty vole? Já mám takovou úplně hustou. Počkej, jde to odložit? No ta helma je hrozná. Jo, počkej, tak já si to nastavím a dám si do prdele tu helmu, protože já mám úplně takovou hlavou typku hustou. Počkej, kde to je, ty vole? Ne, nejde, ono to je buď jenom, že ji chci mít v non-combat zónách, anebo pořád, takže tady ji prostě asi mít musím. Takže hold, ji neuvidíte. Ale mám, co ty máš za klásu? Já mám toho, vole. Já mám toho Warlocka, nebo co to je zač, ten čarodějník. Umím všechny možný různý vychytávky, jako. No nic, hele, já tady mám nějakou misi, tak to jdem zkusit. A mimochodem, já jsem si teďkon teprve odemkl tuhletu lokaci. Takže tady jsem nesebral ani ty loot crate a takovýhle věci, které tady jsou v této lokaci, takže... Já nevím, jak ty to máš, jako jestli vidíš třeba ty moje objectives a tyhle ty věci, nebo jestli vůbec, nebo jestli prostě můžeš jít jenom za mnou. Každopádně to bude asi easy peasy, jako jestli to dává obtížnost podle mě, jelikož je to moje mise. To by bylo asi hodně jednoduchý. Tak, nevím úplně přesně kudy, asi tudy nejspíš. Ne, tudy ne, ale něco tady je tady loot crate. Tady je repka nějaká. To můžeš otvírat taky, nebo už to máš vybraný všechno, no. Ale já si tě sekám na Discordu možná, protože mám ten idiotský ten, vole. Víš? Jakoby... Počkej, já jsem viděl, jak mám nastavený ten push to talk. Jo, mám to na automatiku. Tak ale já nevím, no, jestli to nebude vypadávat, kvůli tomu, když tam bude zvuk, protože on je problém toho teďka, jak já mám tu klávesnici cvakací, tak ona to by to mohla trošku jakoby s tím dělat bordel. Každopádně teď, jak jsem se napil párkrát toho pivka, tak ty vole, je mi horko z toho, jak svině. Za chvíli budu spocený jak hovado. U nás je tak 30 stupňů, ty vole. Bouška už naštěstí odešla. Takže problémy s připojením už by být neměly. Pokud teda se nerozhodne ta bouška mě obejít a to jít někam jinam. Jo, hele, tady to je. Recommended power je 60+.
To bude nějaký cinematik. Já tam ty cinematiky když tak nechám vždycky nějak, no. Když tam bude nějaký. Co já zbom kouknete na ten příběh. Já ho teda sám osobně neřeším vůbec, ale... Já jak mám ten stream deck teď, tak to můžu tak nějak jakoby rozumně přepínat. Vypínat ty hovadiny, aby byl vidět ten cinematik a takovýhle věci. Ale tady asi není žádný. Možná, že bude na konci. Tak já počkám na Exeho, jestli se ti to... Nevím, jestli si třeba pamatuješ tuhle tu misi. Každopádně tady na tom Titánu je to brutální teda. Protože tady, jak jsem dělal v té první misi, neopravoval tu elektrárnu. Jak to mají vychytaný, že prostě tu elektřinu vyrábí ty vlny, ne? Jak se to zvedá, pumpuje to tím a pumpička. Jinak pokud ještě někdo, kdo by chtěl Destiny 2, tak na Humble Mantle je právě ještě do zítra. Nebo do pátku, myslím. Do pátku za $12, což je mega dobrý, protože ta hra nejinak stojí 60, že jo? 59, myslím 99, pokud se nemýlím. A to se bavíme v eurech, na Humble Mantle je za $12, ne za 12 euro, takže to je úplně... Takže to je úplná pohoda. Dělají ti tady něco vůbec, nebo je tak? Asi ne, veď. Nebo to má nějaký systém, jakože to sníží ten tvůj damage, tyjo? Že zase mi úplně nepřipadá, jakože bys to tady nějak krosil úplně nějak brutálně. Jak teďko by mi vypadla nějaká zelená ta... Nějaký hábit. Jinak designově je to moc pěkný. Chtěl bych vidět potom, jak jsou třeba na max levelu nějaký ty raidy a tohle. Jak prostě jedeš a zabíjíš úplně brutální bosse velký a v partě a tak. To může být docela zajímavý. To třeba v Divizi není, že? Protože Divize je dost taková reálná. A ty bossové jako by jsou tam obyčejný týpce prostě, který jsou sice jako... Jakože je jen tak nezabiješ úplně snadno, ale jsou to furt jenom lidi, že jo? Tady můžou být různý stvůry, nestvůry a různý svině. Protože je to sci-fi jak hovado. Protože jestli na Titánu někdy budou takovýhle budovy postavený lidma. A ještě projde tolik let, aby to tady takhle zarostlo, tak to bude někde v prdeli. The CPU network is deep. Dobrý je, že to můžeš dělat i ty, no, ty. Víš, co myslím, ty objekty, že to můžeš jakoby v pohodě aktivovat a musím to dělat já. To je dobrý, to je jak v Divizi. Ona je to stejně dost velká kopírka, nebo ne ani kopírka, on z ty hry, jakoby jednička je asi jakoby starší, že v Divize, ale nebo pokud se nemýlím, ale takhle je to úplně principiální vlastně pro stejný. Ale jakou máš tu ultimátku, já mám docela hustou. Já se proměním úplně jakoby do toho, vytáhnu meč a krosím je mečem, tyjo. To je docela dost hustý. Ale nemám to úplně nabití, jak to ukázal. Taky běháš a drtíš je kladivem. To zase není moc originální, jako jistě, že by to měl každý mega jiný. Každopádně já nevím ani, jak se odmykají ty subklasy, ale já jsem, jakoby když jsem začal vlastně, jak máš takový ten prolog, kde seš ještě ten, že seš ještě ten brutální, jakoby defender, nebo jak oni si říkají, nebo to, tak v tom jsem měl úplně jiný schopnosti, než mám teďkon. No mi to potom hodilo úplně jiný, tu subklasu, takže ono je to asi... Protože on ten začátek je podobný jako třeba v Alexu, že jo? Ty jsi úplně brutálně dobrý na začátku, dáváš jak hovado a najednou tě prostě sejmou brutálně. A jsi zase zpátky na levelu 1.
radio chatter to a minimum. We don't want to draw any unnecessary attention. Ale ty vole, jako, že by si nějak úplně výrazně zandaval, tak to si už nedá, ale ten tým domy časy bude nějaký snížený, pro tohle těch jejich hledů. Určitě, protože ty vole, jako, to je tohle zase. Já mám ještě tyhle tu idiotskou zbraň, která střílí to před náboj. Ona je sice docela silná, ale není moc na hlas ta hra, to je lidi, kdo se čumíte na stream. Že mi to přijde, že mi to hraje do ucha jak hovado. Jste nějak moc neřve, aby jsem byl vůbec slyšet, když tak mi napište do chatu. Nejlepší je, jak mají všichni přesně tohleto. Nejlepší, jak mají všichni, jako právě třeba v divizi, tak mají všichni to slabý místo, ne? Že když jim právě tímhle tím střelíš do toho modrýho toho, jak mají na těch zádech tyhle, tak vybuchnulo se jim úplně všechno. To je to právě, co tě teď před tím zabilo. Takže oni úplně ne na všechny fungují klasický headshoty, ale občas někdy mi potřeba střílet na záda, někdy do břicha, někdy do koulí dokonce. To jsem viděl nějakýho týpka, který má takovej pytel, do který když mu střelíš, tak ho to sejme. Tohle to jsou asi nějaký elity, tady vytuch zase, ty vole. Kámo, vole. Co jsem dohýval, tak je na ní healing tam. Healing station. Nebo respektive healovací takovou studánku. Tak nepiješ, tak se na to vykašli, teď je to jedno, ne? Teď jsem měl co dělat, abych vole to vychytal, ty vole, ten superhero landing. Pořád dolů, jako nebo jak? Se jo, veď. Dobrý, paráda, akorát u těchhletích FPS her se blbě pije pivko, no. Protože člověk musí tou levou rukou furt tam šmátrat po té klávesnici. Má to nějaký autoran? Hele, tak teď to bude mít aspoň vyrovnaný. Ty když budeš psát, tak já se vždycky napiju. A aby jsme byli oba dva ve stejným tom. Oba dva stejně rychlí. What? Ty vole. Jsem to ani nevěděl, ty, takže se takhle dá propadnem až úplně do prdele dolů. Taky přesně jako v divizi, tady máš ten inteligentní radar, který ti ukáže, když běžíš, tak ti ukazuje dopředu a najednou prostě jakmile tam máš odbočku, tak on se stočí do strany, ne? Tohle to by některé hry taky potřebovaly, sice je to ulehčení, ale...
tohle nějaká sneaky mise. Zraňuje tě to, když do tebe střílem? Já to na to počkám, až to spustím. Nebo... Jo, tady. Tady to revive tady. Got the CPU, but we stirred up the entire hive colony. It's a long walk to the surface. Move it, Guardian. They're not going to make it out of there, Commander. Guardian. Co tohle to je? To budeme jezdit tím tankem? Pokud jo, tak to bude velen, co dobrý. No fakt, že jo. Tak, jedem. Hele, ale na hovno je, že nem... Hele, počkej, tak zastav. Bylo by asi fajn, kdyby jsme... Počkej, jde z toho... Protože já z toho nejde střílet, že jo. Bylo by fajn, kdyby jsme jeli oba dva jedním. Počkej, já se k sto... vlezu k tobě. Jestli to jde teda. Ne, nejde to. No ale nevím kudy, vole. Jo, dobrý, tak já se vem svůj. Takže tady jde nasednout jenom do toho. Ty vole, tak to je dobrý. To je dobrý. Já už jsem jezdil na nějaký motorce, ty vole, jsem někde a viděl... Je potřeba je takhle rozjezdit do ksichtu. I'll be there ASAP. Viděl jsem dokonce, oni jsou tady i nějaký mountě, protože jsem viděl člověka, jak lítal na nějakým znášedle nebo na něčem normálně v tom... Yes, sir. V tom hlavním, jakoby, v té farmě. Ale nebo myslím, že to není náhodou, až potřeba, když máš DLCčko nějaký, ne? Snad ne. Já jsem dement tady na to, já si ty DLCčka stejně koupím. Ne? I když to hrát nebudu prostě, jako to mám přesně v divizi. Ne? Tam jsem si je taky koupil všechny. A to hru vůbec nehrál, to je nějaký čas. Takže mě to vždycky úplně potom, mě to vždycky štve, vole, to není, že to ty DLCčka, víš co. To máš tu hru takovou poloviční. Asi nemáme nic dělat, ne? Máme jenom jeden dálek. Nemusíme tady nikdy zastavovat, nebo třeba je zabíjet všechny nebo tak. Takže to by asi byla velká nuda, takže máme tam. Jo, teď já se vlastně můžu aktivovat. Akorát jsi pomalej, kámo, hodně pomalej. Už je tady pro nás odvoz. Nepej, teď ti říkám, abys nepsal. Já už jsem mimo. Jewel of the Red Legion and life's work of their leader, Dominus Gall. Gall has subjugated hundreds of worlds. Those that resisted no longer exist. You see, the Almighty annihilates stars. Survives Gaul's ambition. What he wants
is the Traveler. And its light. As for the Almighty, it's now pointed at our sun. In short, sir, the war's over. And we've lost. Oh. Ty vole, takže to je i nějaký docela dost brutální ten příběh. Já jsem to je první cinematik, který jsem nepřeskočil. We built our home under the protection of the Traveler. When our enemies attacked, we built a wall that stood for centuries. But now walls mean nothing. This enemy has taken our home, taken our light, and now they threaten our very existence. We're going all in on this Almighty. How long before the fleet's combat ready? Zavala, wait. If we wait, we die. But if we attack together, we can take back our home, our light, our hope, or we die trying. Now, I need my fire team. Mimochodem, ta holohlavá buchta jsem já. Jestli jste to nikdo nepoznali. Ne tenhle teda, ale... No. Takže je tam nějaký Galactus. Znáte někdo Marvelovský komiksy vůbec pořádně, ty, protože Galactus žere taky planety, že jo. Nevím, jestli slunce teda. Takže nějaký takový ocas, ty, je tam, nebo ocas, je to spíš nějaký stroj Almighty. Warlock report. A máme další tu, máme další lokaci odemčenou. Já se mrknu tady k té typce, jestli si od ní nemůžu koupit něco slušného. Hey. Ale asi ne, to těžko. Já nevím, jestli mám utrácet ty tokeny spíš za tu repku s ní, anebo jestli si to mám šetřit spíš na ten gear tady. To by mě docela zajímalo, jako jestli toto. Ale asi začátku stejně nemám ten level, že jo, takže to začátku budu právě ty repky. Jasně, takže to nejdřív peru do repky, OK. Počkej, já teď hluchu nevím, jak tě mám zaměřit. Jo, už tě vidím, zelený, jasně. No, ty to je jak z Vězných válek. To je dobrý, no, akorát teď se dostal na prdel tam pěkně, vole. Tyjo, šitu, tady už mám horko jak v prdeli. Dobrý, mě zabili, jo, ty. Počkej, já ti zvednu, jo. Jestli se tam chvíli dostanu, už tě nezvednu. Dobrý, takže jsem skočil mezi ní, ne? Hele, počkej, já se podívám, co tady mám. Mohli bychom, hele, tady udělat takže nějaký ten... tady je kousek odsaď, je Adventure. Počkej, já to mám označený. Tamhle nahoře a je tam modrá věc a já žádnou modrou věc ještě nemám, tak když tak to uděláme. Hnedka tady to je. Tady to hned začíná. Zloděj zlodějů. Je to pro 60 plus level, já mám kolik, vole? 74, takže to je v pohodě. They hit us and ran. We lost tools, gear. My crews can't work without that stuff. Hej, co je tohle? Co to je repair tool? Jo, počkej, to je quest item, už to vidím. Musíme zabíjet tyhle ty zloděje a brát jen to. To už myslím, že to je nějaká nová ta. Ty boje, víš co, tohle to je na hovno. Protože já to vůbec neznám tu hru, vej. Teď já to hraju bylo po druhý životě. Takže to se mně trošku těžký. Hle, dáme jeden, je. Parkant jeden. Ale potřebujeme jenom 5, takže to je v pohodě.
My crews will be reinforcing this rig again in no time. Those fallen you tracked? Doděláme tuhle misi a já se pak budu muset dát krátkou pauzu a budu si muset dojít pro nějaký kapesník, abych se otřel čelo, protože jak piju to pivko, tak zeměle je jak hova dobře, já to mám tak 40 stupňů. Dneska jsem ty vole, to musel, mám ovládání, jakoby co mám ve skříně v kompu ventilátory, tak je mám ovládaný, ne, jakoby ručně. A dneska jsem musel poprvý ty vole zvednout, máme všechny na minimum, úplně den. A dneska jsem zvednul už na půlku. Ať to dobře chladí prostě, no. Nechci to úplně jakoby to, nechci, aby tam bylo moc velký vedro v té skříni. A hlavně nejhorší, že mě ten počítač běží tyhle snad 24 hodin denně. A mě tam furt něco jede jakoby i pracovně, víš co, třeba já jsem minule stahoval ty záznamy z těch kamer, tyhle celý víkend, kvůli tomu nebyly o víkendu ty streamy, protože komp na tom furt frčel a musel jsem to dodělat. Ale ten útok zblízka je brutálně silný, no. Tyjo. To když tím naběhneš, tak to je vždycky one hit na každýho, no. To je dobrý. Hele, bylo by dobrý, kdyby teďko na tom Humblu, jak to, ne, jak vlastně v pátek vydej ty zbylý hry z tohohle toho Mandlej. A vydej to nový, tak by mohli dát na tom jejich storu do slevy ten. A já nemám modrou zbraň žádnou oblečenou, vole. Tak by mohli dát do slevy ten season pass, víš co, nebo prostě ten, aby na ty datadisky. Aby to bylo třeba za 10 dolarů, víš co, to by bylo hustý. Ale to nedají, což to je mi jasný, že za 10 to nedají. Good job. I'll set up a transmat. Wait a minute. Where's my beacon? Did the Fallen steal your transmat beacon too? Sloane has stepped aside for a moment, and the thing she's shouting would blister your ears. To děláš tady tyhle štíty. Já můžu házet za takový special granáty, ale vůbec je nepoužívám. Mně přijde, že je to hrozně easy, tyjo. Že každýho úplně sejmu prostě na dvě dávky, takže ani mi nepřijde jako, že bych ty granáty vůbec musel na něco použít. Does that fallen look like a transmat beacon thief to you? He looks like a transmat beacon thief to me. Hey, level up. Mám osmičku. Hlavně mě už to nejde to, mě to už nejde dávat do ničeho ty body, ty jo. Já to mám všechno jakoby zamknout, i když teď na osmičce už možná ne, ale... To na sere, no. Já si to nechávám na bose. Nebo na bose, na nějakou... Něco tady na konci určitě bude, nějaký silnější zmetek. Nějaká munice. Hele, a ty krabičky barevný, co padají, tak to je jenom munice vyloženě, viď? Nic jiného to není. Area's clear. Let's get back to that stash so I can send it over. Teď jsem to nějak podcenil. Jsi živej? Zvedneš mě, nebo se mám... Nebo mám jít do toho? Nebo mám jít... To je dobrý dík. Ale mě padla nějaká zbraň, počkej, já se podívám, jestli nebude... Počkej, 68... 92, ty vole. Tak tohle to mě hodně vylepšila, kámo. Je to taky jenom ta trojraná, ale ty voleš... Počkej, tady jsou miny? Ne, nejsou. Jenom to tu bliká. Já nevím kudy, ty vole. Jo. No asi musíme jít asi zpátky, viď? Asi jo. Oh, son...
Sony, díky moc, kámo. Akorát mám pocit, že ty už to máš dlouho, viď? Akorát teďkon si tam teprve pustil ten oslavnej zvuk. Děkuju moc. A vítej hlavně na streamu, protože tebe už jsem tady neviděl hodně dlouho. Nebo na ty poslední streamy, protože oni teďkon to moc nevycházelo, ale na posledních streamech si nebyl. Ty si dokonce nebyl ani na tom Rimworldu, kde jsme tě připravili o nohu. Nebyl jsi ani na posledním Rimworldu. Kde už jsme měli pro Kubajze, kde už máme pro Kubajze postavu a kde a Kubajz, hlavně Kubajz vůbec není ani na Discordu nikde. To s ním si budu muset promluvit, tyvo. Protože ten tyvo docela jako to zanedbává, tu svou moderátorskou roli. Sony, já nevím, jestli máš zapnutý zvuk streamu, ale už tady o tobě mluvím, hele, asi 5 minut, ty vole. Já to viděl samozřejmě. Já nevím, jestli jsi mě neslyšel teda. Říkal jsem, že děkuju a že vím, že máš ten sub už dlouho hodně, nebo relativně dlouho, ale že si až teď teprve pustil tu děkovací hlášku do chatu. Já dokončuju do chatu, vole, nestíhám střílet, vole. Pojď nám hrát Destiny, jo. Stejně si to někdo koupil ještě jinej, vole, na Discordu přes můj odkaz. Kromě Mimiho, který to nikomu dal, mám pocit, který říkal, že takovýhle násilnický hry hrát nebude. Já zase nemám modrou zbraně, protože jsem se vyřešit ty... Jo, takhle, no protože on tu nikdo jiný není, víš? Oni jsou tady 4 lidi a z toho jeden je Exe, který hraje se mnou, takže ten na chat nereaguje a... Pak je tady Ghost, který je sladí maturitu a takže asi je ožralej, takže ten taky nějak nereaguje. Takže asi tak, ne. Whatever the fallen steal, we steal back. While I cannot condone theft, I do appreciate payback. Nikdo tu není, no. Well done. Já jsem... ty vole, modrá zbraň, hochu, kámo. Tak to mi to ukaž, to mám první 93. Ona není moc lepší než tohle, ale je to klasická puška. No tak ty máš všechno zlatý, jasně ne, ty vole, když jsi level maximum. Počkej, já se ještě kouknu, co mi tady ještě popadalo, protože mi tady ještě padly nějaký. Ty, ale to jsou docela sračky. 84, tady mám, jo, a už mám modrou zbraň dobrou. Sniperku. Tady to mám lepší, to mám taky zlatý. To jsem dostal za nějaký quest. Jo, aha, tak to jo. No hele, já myslím, ale Exe, že ten level 30 máš, když máš DLCčko, ne? Nebo ne? Protože mně se zdá, že jakoby, že vidím dost málo těch lidí level 30. Jinak, víte, co je úplně hustý? To jsem chtěl říct. Teďko, jak mi Sony dal ten resap, ne? Tak vlastně já, jak mám teďkon tu Razer klávesnici, tak mě normálně, když mi někdo dá sap nebo bity nebo něco, já už jsem to říkal vlastně minule, tak mě se ta klávesnice úplně rozbliká, úplně mi to tam hází barvičky různý a tohle. To je cool jak hovado. Takže jsem se rozhodl a viděl jsem někde na YouTube a videjko, jak to nějaký týpek propojil s ledkovýma páskama, co má pod stolem a za monitorem, takže se to tady všechno úplně obvěsím. Všechno se to udělám ledkový a všechno se to propojím s tím Razer Chroma. A vždycky, když budu nějaký takovýhle event, prostě jako nějaký sap nebo něco, tak mi to tady všechno bude blikat. Tak jo, počkej, kámo, koukneme se, co tady máme. Co je tohleto? Public event to... Jo, já se ještě kouknu, ty vole, co mám za ten. Já tu mám ještě nějaký tenhle, jo, už si tady můžu dát nějaký point. Počkej, co můžu si dát tady?
Můžeš způsobit epilepsii, bohužel to nefunguje na followy, což mi docela štve a ani to tam nejde nastavit. Což jsem chtěl, protože mi by se to líbilo na followy, že jo, protože taky je to, jakoby nedostávám jich 50 za den, že jo. Ale funguje to jenom na ty. Funguje to jenom... Chceš vidět, co tam dávám, jo? Funguje to jenom na ty. Na suby, na donaty a na bity. Ale konečně nová abilita, tyjo. Počkej, ale co si dám tohle? Jo, já si můžu dát obojí. A teďka počkej. Ale já se právě podívám, počkej. No, protože ono, máš ty subklasy, že jo. Že můžeš být, já jsem teďkon Downblade. A můžu se změnit na nějakýho jinýho Warlock subclass. Ale to asi nejspíš až prodemknu nějakým způsobem v příběhu. Tady tím vybouchnou. Jo, tyvo, tady to je na rychlý... No, já zkusím tohle. To bude na ten rychlej pohyb úplně luxusní. Akorát, že musím tím zapalit nějaký ty... Počkej, Jo, počkej, to mi vlastně vytunilo ten můj milý atak, že jo? Jasně. Co máš tohle, to je nějaký emote nebo co, ty vole, nebo co to tady, vole, tuníš na těch notebookách? Ty bože, do každé hry musí přidat tancování, počkej, já tam mám ještě nějaký loot, hochu. No jenže tam, čum jak ta moje buchta tancuje v sexy, prostě víš co, to není jak ten tvůj dement, vole. Podívej, vole, jak se kroutí pěkně. Ještě jaký mám zlatý obleček, vole. Tak, mrkej, mám novou helmičku, konečně nějakou pěknou. Ale stejně je hnusná, věď, úplně, ty vole. Ta tvoje je taky trapná, ty vole, ta tvoje je jak z Matrixu. Jo, já už jsem na to koukal minule, ale nějak jsem to neřešil. Akorát nevím, na co jsou ty emblémy, jako. To ani nevím, kde se mi to zobrazuje. Ale co, čím mi to mění design jako ty jenom toho... Jenom jako toho menu, ale protože mě se mění nahoře jenom ta lišta, že jo. Ale nevidím, že by se mi měnilo něco na té mojí postavě vůbec. Aha. Tak to si dám tohle zlatý, to je aspoň trošku cool. A podívám se, jestli teda nemám ještě nějaký, jestli nemám nějaký úplně luxusní emote. Mám? Jo, jasně, mám ten Graceful Dance. Ten je úplně top, jako, víš co. Proto já tancuju tak sexy, protože mám epický ten emote. Fialovej. Dobrý, tak se mrkneme, co tady máme. Počkej, kde my jsme vůbec, ty vole? Tady? To zelený jsme my? Nebo co? Takže bychom tady mohli dodělat ty adventury, ne? Tyvo, tady další rejrková ta záležitost. Akorát tam se po... Jdi do prdele, tyvo, ty máš už všechno zlatý, portně se do rigu. Tam je další adventure, tak to dáme. Jinak mimochodem Sony, ty jsi tady minule, nevím jestli jsi tady byl, v tu dobu, kdy dával ten sub Kuba, ten primovej, ne, on vlastně nedával primovej, ale říkal, že už může dát primovej a říkal, že dá radši normální než primovej a právě tím, jak koukám, že ty jsi dal primovej, tak luchu, ty vole, já z těch primovejch mám víc než z těch normálních, takže abyste to věděli, takže to, že třeba Agrelus dělá prdel z těch primů jenom proto,
že ty normální to mají obnovitelné a ty primeový ne, no, takže on to jako, že většina lidí ten prime neobnoví. A co to tam je za dementa? Hele, tamhle je ten repkovej ten, takový ten materiál, počkej. Wow. Ne, do prdele. No tak. Ach, ubacha, jo, je to docela nebezpečný tam skákat, vole. Chyba nevím, jestli to tam máš taky. Ale asi jo, ne. Nebo to tam nemáš? Tak se měj, Sony. A dík ještě jednou za ten sub. A tam hodím potom zase to. Já tam hodím zase potom nějaký giveaway pro suby. No ten. Ale dneska asi nevím, jestli to stihnu. Počkej, co máme dělat, jo, tamhle musím někam mít. Já si musím taky kouknout ke streamerům, který sabuju a poslat tam tyhle ty oslavné songy. Nebo songy, kliknu tam do toho chatu, to je hrozně vtipné, ty to dělání. Je dobrý, že prostě to ne, že to nezmeškáš, vole, víš co, ten, víš, že to tam můžeš vyhodit, kdy chceš. A vlastně ten streamer to pozná v podstatě jenom podle toho, že ten člověk má furt saba na Discordu, ty vole. Ale ty vole, tady nějaký boss, hala, exe. Seš tu, vole? Seš, vole. Pěkně jsem mu odkrágloval ten štíl. Mám docela dost lípců s ním odrou sniperky. Ty vole, pěkně jako loot. Jenom prachy, vole, jeden token, vole. Žádná hit paráda, ty vole, na to, že byl takový docela zlostnej. Co mě docela sere, ty vole, že... No tak to je mega dobrý, jo. Hala, ale mě docela štve, že ty energy zbraně jsou úplně k hovnu. Jakoby na normální nepřátelé. Nebo aspoň mi to tak připadá, nevím, jestli to taky je pořád, nebo jenom takhle na začátku. A je úplně debilní prostě, že třeba máš sniperku, která by si ti hodila takhle na dálku, jakoby, ale prostě ona nefunguje, že jo, ty vole, víš co. Já vím, že je i snajpa, já ji mám, ty vole, týhle modrou, ale sleduju, vole, já ho vemu, střelím ho, no, dám mu to, ale ne, ale to, nazdar Mimi, čau, vítej na chatu, hele, tohle to je Destiny, prosím tě, to, co bylo v tom Humble Mantle, protože dneska je prakticky poslední den na to, takže jsem si řekl, že bychom se na to mohli podívat, protože na kamiony se přihlásilo málo lidí, takže jsme si řekli, že se na to mrkneme, aby ještě měli lidi, třeba který by si chtěli to Humble Mantle koupit, vlastně jakoby ten poslední den, co je dneska, tak aby měli tu příležitost. Takže tohle to je to na... No hele, je to MMOčko, no, prostě budeš tady běhat stovky hodin a dělat dokola prostě repetitivní mise, jenom aby si získal trošku lepší prostě helmu nebo tohle, no. A zabíjíš prostě takovýhle nepřátelé u fauny. Vím, že ty si to, tebe štvalo to, že to je násilná hra, tak aspoň jakoby je tam taková útěcha, že se to ufouní a neteče z nich krev, sleduj. Není střílíš a lítá z nich nějaká energie jenom, takže to úplně tak násilný není. Já mám pocit, že to dokonce ani není 18+. Jo, no jasně, tak jakoby já rozumím, že to není pro každýho, že jo. Já takovýhle hry obecně taky nehraju vůbec. Já jsem si to do té sbírky rád přidal,
A rád si to vyzkouším takhle, rád to vyzkouším na tom streamu, abych to ukázal tím lidem, jak to vypadá, pokud by to někdo chtěl vidět. Exe to má taky, takže teď tím hrajeme spolu víceméně, ale on se pořád někde prostě fláká a píše do chatu a místo toho, aby střílel, takže já potom, když se chci k tomu napít piva, tak tady není nikdo, kdo by mě kryl, že jo. A teď momentálně děláme nějakou takovou adventure misi tady, za kterou dostanu nějaký kousek vybavení. Už jsme udělali teď, už zkoumáme druhou část ze tří, ale vypadá to, že to má docela to. Vypadá to, že to má docela zajímavý příběh. Je nepřátelský ty ufouni, nebo co jsou zač, mají nějakou očividně, protože já se teda přiznám, že já jsem to hrál předtím, asi 3 hodiny mám odehráno nebo kolik a přeskakoval jsem všechny ty cinematiky, takže vůbec nevím, co tam jde. A dneska jsem pustil první až teďko na streamu, kde jsme viděli tu loď nebo co to je zač, která dokáže rozstřelit slunce a zničit tak celou sluneční soustavu nebo něco takového. Takže očividně tyhle ty ufouni, kterými tady zabijíme, tak mají tuhle tu technologii a chtějí zničit naše slunce, to, který máme my v naší sluneční soustavě. Pokud tam vůbec jako je ta základní sluneční... Jo, je vlastně, vždyť. My vlastně je tam Země, že jo? Vždyť je tam ta evropská zóna a je tam Titán a tohle, že jo? Takže to známe z naší sluneční soustavy. Šlape dobře, hele Mimi, ale budu potřebovat strašně dlouho, nebo budu potřebovat x dní na to, abych si vyladil všechny ty nastavení a tohle. Protože teď to mám základní nějak nastavený a můžu úplně bez problémů teďkom přepínat na tom scény. Třeba i na tom tlačítku vidím i třeba kolik lidí se kouká na stream. Můžu tam dávat příkazy rovnou přes to, jo? Třeba jako je právě ten Humble, který tady teďkom nemám, ale třeba ten Prime, tak ho tam můžu takhle hodit a to je jenom tím, že to jenom zmáčnu na tom. Je to dobrý, nepotřebuji na to žádný klávesový zkratky, nepotřebuji na to vůbec alt-tabovat nic, všechno to mám prostě na stole. Je to drahý jako kráva, ale je to Elgato, ty věci jsou prostě drahý od nich. A to zná úplně každý, jako by, jo. To ví úplně každý, že ty věci jsou mega drahý. Ale zase jsou kvalitní, protože já musím říct, že když jsem ten Stream Deck rozbalil, tak jako konstrukčně, materiálově je to strašně kvalitní věc, ty. Ono to je malý, já potom natočím nějaký video, jak to mám nastavit na tohle, aby to bylo vidět, jak to vypadá. A ono je to malý, ale je to strašně takový jako tuhý, pevný, víš co, není to žádný made in China, i když to je samozřejmě made in China, ale je na tom vidět, že to je fakt kvalita, ne? Ale za ty prachy je to strašně drahý, ty. Ale přesně, jak jsem včera psal na Discordu, já nevím, kdo mi to tam psal, tyjo, teďkon. Že by, jestli by nebylo jednodušší si koupit, nebo vzít si nějaký tablet a nabindovat si tam ty klávesové zkratky a tyhle ty věci na tabletu. Ono by to teoreticky šlo, ale těch kvanta funkcí, který bych tam musel udělat, pravděpodobně bych na to musel hledat x různých aplikací a takhle. A na to já prostě nemám čas. A jak jsem psal, ten čas je pro mě dražší než ta věc. Ale rozumím tomu, že pro jakoby malý streamery, kterým to nezaplatí ten stream, tak je to dost peněz. Ale já se snažím do té techniky investovat, aby to nějak jako vypadalo. Aby to mělo nějakou úroveň, protože vím, že prostě na ten stream se musí dát koukat, aby nějak vypadal. Potom má šanci na to uspět. Když je to samozřejmě mega běh na dlouhou tráť. No, Exe, nečtu chat vůbec, protože nevím, co tam píšeš, ale nevím vůbec, co tady máme dělat, vole, jestli tady někde to... Jo, počkej, máme jít někam tamhle, ty, už to vidím. Já se teď soustředím zase na ten Twitch chat a vůbec neřeším... Ani nevím, kde jsi. Kde jsi tam jo, už to vidím. Dobrý, už vidím, kde jsi. Já jsem se tam zasek, já jsem natřil do nějakých zapomenutých těch ufounků a zapomněl jsem běžet dál. Já vím, Mimi, no, to oni přidali do toho.
to přidali do toho, právě k tomu Destiny to přidali do Humble Mantly. A není to jenom DRM free, je to i normálně pro Steam, i Steam klíč tam máš. Když se podíváš nahoře vpravo, když si klikneš na tu svou e-mailovou adresu, když jsi tam přihlášený a dáš tam to jakoby keys, tak tam bys to měl mít. Že já jsem se to, jsou to dva dny zpátky, tak jsem se to přidával na Steam. Tak jsou. Ale je to i v rámci toho Humble Trove, je to i DRM free, no. Jakoby, že si to věci můžeš přímo stáhnout a nepotřebuješ na to Steam. Což je dobrý, protože já třeba osobně znám dva lidi, nebo ne osobně, ale jako z netu, takhle, takový ty virtuální kamarády, který prostě ti řeknou, že Steam nechtějí prostě. Ale to je taková píčovinka, no. Já jsem hrál ten první díl. A jako, víš co, no, to je takový, a hlavně ono ti to, ono pokud nemáš pevný nervy, tak ono ti to po chvíli začne hrozně srát, protože tyhle tam furt musíš klikat, tyhle. Teď toho máš čím dál víc, víš, jak je to takový ten styl, že se ti tam pořád přidává ta obtížnost, jako by. A je to opravdu. Červenou zbraň naštěstí mám exe. Hej, cože, co jsi našel, ty vole? Co mi to tam vyskočilo, ty konto upozornění, že jsi našel legendární, co? Ty bude, tak by takhle obdarovali, jo? Jo, jako normálně, úplně, jako random. Počkej, já si musím rozebrat nějaký zbraně, protože mi už se to tam nevejde do batohu. Nevím, proč nosím tyhle, ty, co mají 26. Dobrý. Jdeme na to. Tady to, jak tam teď píše ten bot, vole. Že všichni streamy jsou uploadovány, tak to bych měl asi vypnout, protože úplně ne, všichni streamy jsou uploadovány. Nebo bych to měl minimálně trochu přepsat, protože to klamání spotřebitele. Já se to hodí úplně na hovno, ten granátek. Trochu si připadám jak replayová ve Vetřelci. Je to takový trošku podobná atmosféra tady. Já jsem tu repku neudělal ani na tom prvním, jakoby v té Evropě. Zatím jsem přešel rovnou, ale ono se tam stejně člověk asi potom vrací, že jo, na ty různé planety. Je no, je to prostě, to je něco jako, ono v podstatě jakoby, je to něco jako Diablo třeba, nebo tohle, prostě jenom střílíš no, všechno co tam je, prostě nic jinýho. Já nevím, jestli tady vůbec můžeš vyrábět si nějaký nový vybavení a tohle, nebo jestli je to všechno jenom na nakupování. Ale jako není tu jiný, nevím, jestli jsou tu nějaký jiný aktivity vůbec než takovýhle mise prostě, kde jenom zabiješ úplně všechny ufouny, který potkáš. Ještě vlastně musíš střílet do těchto super počítačů, nebo co to je za věci.
Takže není to tak, že by se zabíjeli jenom u koumy, ale zabíjí i svůj počítače. Což samozřejmě není utěka. A pak samozřejmě, jak to tam píše, jak za tom chatu, máš tu, že zabíš ostatní hráče a velký bose. Ale prostě střílení je základní princip. Ritual's still going. We're jittering up, down, and sideways over here. I feel sick. Zrovna Trump, tyjo. Na to jsou určitě i jiný hry, ale kdyby se dal Trump takhle oddělat. Buďme rádi, že v tom roce 2200 něco, nebo z jakého je roku tahle hra, je ten Trump už mrtvej. Co to tamhle je za šmej? To jsou tam nějaký to megaselný tam. Boss. Slow. There's a giant crystal in here. It's... To se mi teče, tyjo. Neutralize it. Baba Vanga tady je. No tak hele, tak když si vezmeš, tak podívej se na tuhle tu moji postavičku. Tak to je vlastně... Samozřejmě hraju za ženu, aby to bylo genderově vyvážené. Ale tak to je nějaká... Ta, no to... S velmi zvláštními schopnostmi. Takže je to taková Baba Vanga. Co tam zase blbneš, vole? Tak počkej, no, tam je nějaký čarodějník. Kterým si z něj vytáhnu, co z něj vypadlo. Nic mi nevypadlo. Snajprování není zrovna moje hobby. Jo, takže teď přijde nějaký úplně velký zmetek, ne? No, tak jdem na to. Takhle vypadá Baba Vanga v hypermodu. Počkej, ještě tam bylo všimně něco upadlo. How about you send me that rock for analysis? What do you say? One big glowy rock coming right up. Hala, vypad mi nějaký úplně luxusní pásek hezký. All the tests I'm gonna run on you. Akorát není vidět, mám ho pod tím. Pistons you can power. Sparrow thrusters, obviously. But what about warp drives or... I'm sure I'm going to hear all about what Amanda will use that for. What were the Hive doing with it? Tak, a nějaký pěkný nový rukavičky. Už se to zlepšuje, ta výbava docela. Už mám 89. Je to malé. Tak. Vrátíme se na Rick. A mrkneme, co tam máme dál.
Já nevím, jestli už můžu jít v příběhu na nějakou další planetu, nebo co. Já se každopádně... Ty vole, to mám zase těch notifikací. Já se podívám, co tady máme. Já bych měl jít... Nesus, počkej, kde? Já bych měl jít na Nesus. Ale tak půjdem na ten Nesus, ne? Nebo, už jsem to spustil. Dáme tam nějakou zase jakoby příběhovou misi. Já si každopádně odskočím. A jsem tady za dvě minutky. I když ono, ty vole, jak dlouho je stream vůbec, ty vole. Hodinu 10, ještě chvíli dáme. Já se odskočím a jsem tady za chvíli, jo? Commander Zavala needs the Vanguard united again. While he prepares for the assault on the Almighty. Like I need.
Jsem zpátky. Jsem zpět, teďkon už mi slyší všichni, nejenom exe. Ten Discord se mi nevypíná, no, když vypnu mikrofon tady, já to mám jinak nastavený, takže... Kam jsem to skočil? Nevím, jestli jsem se tam skočil správně, asi jo. Jinak Mimi, jestli se ještě na chatu, komu ty si dal ten, ty si to dal někomu z Discordu od nás, ten, to Destiny? Nebo si to dal někomu jakoby ze svýmu známýmu? Tyve, tak já ten výtah vidím po... Já ten výtah vidím poprvý, vole, tak jsem skočil do výtahu, no. Že jsem myslel právě, víš, že by mohl někdo, že jsem myslel, že se někdo dá dneska s náma, protože ono tenkrát, nebo ne, ono to není zas tak dlouho, že jo, ale když jsem to, počkej, bych mohl zapnout zvuk ze hry, když jsem to... Když jsem o tom mluvil tam a řešili jsme to tam, že tam je to Destiny, tak se to koupilo víc lidí přes ten můj odkaz. Já nepoznám, kdo si to koupí, ale... Takže vím, že to tam někdo další kupoval, ale nikdo s námi jiný nehraje. Možná, že to byla náhoda, to nevím. Ale jinak ty už máš exe nějaký vytuněný i tenhle ten... tuhle tu věc. Jak se to jmenuje? Ten Ghost Shell? No a to víš, že ty máš jedno zlatý, vole, že se vůbec ptám, vole. Ale já vždycky, když tam něco... To... Já se vždycky... Jak píšeš s těma titulkama, já vždycky, když tam někdo něco mluví... Já když tam něco mluví, tak já se mezi tím koukám to. Tak se mezi tím koukám do chatu. Yeah, are you okay? You sound a little off. I am the Exodus Black's failsafe. Call me failsafe. I boosted the Cade 6's signal in hopes he would be rescued. And look, here you are. Oh, I see. She's just an AI. A malfunctioning AI. I heard that. At your service. Centaurs are supposed to be just giant icy rocks. How did all this happen? A robotic alien entity called the Vex have achieved 92.014% conversion of the Centaur Nessus. Jdeme dolů asi, jo, viď? Nebo ne? Asi, jo. Teď jsem to nějak nevychytal, ten double jump. Cade! Someone there? Listen, don't ask me how this happened. I don't have time to explain what I don't have time to understand. Warning, the Vex will vaporize you. Ale zatím se mi nezdá, že by o tom chtěl mluvit. Ale už teď je asi jasný. A teď už je asi jasný, že to asi byla nějaká trapná situace, když jsem o tom nechce mluvit. Jo, hele, počkej, tohle to jsou ty, jaký máme střílet do koulí, že jo? To
jsem si všiml až teď, ty vole, že mají slabý místo zrovna tam, kde... Ale je to hodně blízké. Dobrý je, že tady člověk v takovémhle stresu nestíhá vůbec nic, ty vole. Musí se soustředit na to. Ale víš, co mě úplně totálně brutálně sere, ty vole, tady na té hře? Že když dám reload, začnu nabíjet a zmáčnu jakoby běh a rychleji, tak se to přeruší, ty vole. How long have you been here exactly? Long enough to see the Vex convert this entire planetoid, kill all living organisms, reformat molecules, and digitize brain waves for further study. It's a fascinating process. She sounds way too excited about that. Guardian down. Dobře. Kudy ten teďkon skočíme, hele? Tady, tudy? Asi jo. I'm almost afraid to ask, but failsafe, what happened to the Exodus Black crew? Only my captain can access those memories. And he's super dead. To on je tady ten toto, on je tady ten boss, nebo co to je, on je sejmo. Ale já nevím to, jestli to teďka, no zkusím to proběhnout nějak, no. Ono jich tady totiž, ty vole, docela jako hafo. No to zkusím obejít nějakým způsobem. Dostali jsme zde úplně zpátky, ty vole. Tohle to asi nebyl úplně ideální manévr. Nemám fialovou zbraň, zapomněl jsem si ji zapnout. Počkej, já si ji zapnu. Mám nějakou vůbec, ty vole? 59, to je nic moc, ty vole. 88. Mám fialový granátomet, tak já bych to pocukám s tím tu kde je ho. No, to na něj platí. Ale já skočil jenom, kvůli tomu, že jsi tam skočil ty, ty vole. Jinak bych tam neskákal. Už
jsem už jdu za tebou. Já jsem mu potřeboval trošku potrestat za to, že mi tam dvakrát zabil. Čekaj, já se zase přepnu zbraň, že ten granátomet je dost, jak to říct, na hovno. Tohle nemám náboje do prdele. To toho taky ne, tyjo. Pěkná, no. To ne... Jo, jasně. Dobrý, no. To je dobrý, no, tohleto. Takže ty máš potom... Já se to musím přehazovat, no. Won't we get stuck like Cade? Oh no, my judgment module is much more reliable than the Cade units. Ten robot mi připomíná to, nebo co tady ten počítač mi připomíná z portálu, ale tu Glados. The Cade 6 is not far now. Co je tohle to tady, jo? Něco se. Jenom nějaký záchvěv reality. Teď se mám spadnout, vole, jak jsme se zrazili. Střelit. What's that? Is that a Hydra? Okay, yeah. No, handle that first, then me. Hey, you're doing great. Thanks. Keep it up. Unless you're losing, then do better. Did you get it? Quick, hurry, come on. I don't know how long this portal's gonna stick. Kate? What have you... Stop. Look. Long story, and it may look like I don't know what I'm doing, but I do. Maybe not. It doesn't matter. Killing the power source at the origin point should break the loop and get me out of the portal system. Have you got that? Say you've got it. Say something! Fine, I'll say it. We got it, Kate. Now how did you... Oh, my cotton socks! Did you not hear what I just said? I'm guessing this is why they don't like him leaving the tower. Takže to teď ještě nebudeme vidět. Asi ne, veď. Když teď letíme někam úplně do prdele. Já hlavně, víš co, já jsem úplně minul to, co to je zač, ten člověk, nic prostě. Na začátku, hlavně já, když jsme sem letěli na tu planetu, tak já jsem zrovna dal tu pauzu, že jo, a nechal jsem to tam hrát na pozadí, ten cinematika, šel jsem pryč a mezi tím jsme se dozvěděli, co vůbec tam děláme, že jo. Což jsem úplně totálně minul. Failsafe, we're at your coordinates. Cade is stuck inside a Vex portal system. Can you help us find the power source so we can get him out? Oh yes, by locating the original Vex teleporter the Cade unit used, you can shut down the loop and free him. I can guide you there. Okay, so we find this Vex teleporter and shut it down. Easy. Easy. Tak jdeme na to. No tak teďkon asi jakoby, když teď to jdeme teprve jakoby vypnout, ne? Tak teď se to asi dozvíme, ne? Nebo ne? Nazdar, Majne.
is this stuff? What? It's called Radiolaria. Radiolaria, tak do toho bychom neměli to. This stuff is organic. Seems the Vex are not pure robot. Teď jsi schodil z toho, ty vole. Tohle to není úplně mise pro dva. Jde první. Teď to nedám, to jsem prdele, vole. Dobrý, dal jsem to. Possibly brought Cade to Nessus. I know the answer. One, stop listening in on us. Two, what's the answer? He asked me not to tell anyone. Your path to the Cade unit's teleporter. You will have to eliminate them. Já nějakou ty, no víš co, ty příběhy, záležitosti v těchto střílečkách a takhle úplně vypouštím většinou. Nevím proč, jakoby to, ale nikdy jsem se na to nějak moc nesoustředil, třeba i v té divizi. Já ani nevím prostě, o čem to je ta divize. Tyhle. Já jsem třeba ty cinematiky přeskočil a tohle, takže já ani nevím, kde se vzal ten virus. Ty vole. Trefit do toho jejich příška. A to jsem se ptal už předtím, no, jestli ta hra není moc na hlas. Všichni nebo nikdo nepsal, takže jsem to neřešil. Teď jsem to trochu zeslabil, takže by to mělo být v pohodě, ne? Když tak napiš, Majne, jestli je to šuk bída. Že on je to střílení je hlasitý, no, brutálně. Já vím, že jsi tu přišel. Každopádně tady dostáváme docela dost brutálně na prdel. Vexův radiační vole fluid mě zabil. Má štít, vole, já zase nemám modrou zbraň, vole. Má jako rozumnou, vole. A to není modrá, to je fialová, vole, veď? Nebo modrá? No tak jako víš co, musíš ty štíty ale rozstřelovat. Pak se to nebudu měnit. Prostě musí být rychlej, kámo, ty vole, to musí odsejpat, vole, to nemůže být jen tak, jako, že budem čekat 5 minut na to, než vole, ty si přebiješ tu tvoji, vole, zbraň, vole, trapnou, a než to rozstřílíš. This is the Vex teleporter? Yes,
The Cave 6 will want it. You should pick it up. Okay, beru. Take that, you scrap heap! I'm out, baby! Teď já to myslím taky z prdela, ne? Hey, where are you? Hey, you did it! You got me out! Where am I? Cave unit, you are near the remains of my reactor core. Welcome to the Exodus Black. Where all your dreams come true. Jo, aha, tak to jsem nevěděl. Teď už to vím. Teď už jsem zase trochu chytřejší. Já právě myslel, že my z té naší strany jakože můžem, víš? Což by bylo super cool na rok 2200. No, tak jako třeba co máš v Overwatch, veď tam taky přes ten štít můžeš střílet, ne? Nebo nemůžeš? Já myslím, že můžeš, ne? Co dělá ten Reinhardt, nebo který ho dělá? Tady by to chtěl pořádně odsniperovat úplně na dálku, tyjo. Kdyby se nehejbali. Asi tak nějak takhle. Jo, aha, jdeme do blbě. Fallon's got the Vex in a tizzy, and by tizzy, I mean murderous rampage. I'll look her down in the Exodus Black. Here, but my hull is in 108 pieces. Decks 1 through 20 are buried, and my coolant system. I am a mess. Oh, we know, Failsafe, we know. Jo, ten Kite, nebo jak se vyslovuje, je vtipálek a ten jeho... A tohleto, to failsafe, tak... Ale ten failsafe, jako to je... To je jako ten jeho Ghost Shell, vole, nebo co? Asi jo, ne? Jo, počítače. Aha, ok. Počítač s rozdvojenou osobností. Is it too much to hope that the Vex and Fallen finish each other off? But then you'd miss all the fun. That is a really big Vex. Co to tady bylo za really big Vexe? Přitom byl docela obvak. Boss? Dobrý, to dáme. Žádný bossy se nezalekne na nějáru. Hlavně má taky to slabý místo v tom břiše, takže... Sedu já od snajperu na dálku. Pěkně do bříška. Pojď. Nehybej se. Hold on, Kate. We're on our way. That's good to hear, because the Fallen just found us. Activating defensive shield. The Cave 6 must stand back. Hey, nice one, Failsafe. Fallen can't get to us now. That's right, though. They can't. Right? Get to us. Jsem někde trochu krejtil, ale jsem tady hrozně na ráně, sakra.
Pojď nahoru, serem na ně, ne. Stejně nemáme zabijet, ne. Tam je jich milionů, ale jsou tady byly 2 hodiny. Said something about ripping my beautiful horn off my face? My beautiful, beautiful horn? Intruder alert! It's us! Takhle mega, ty vole. To my máme dost bídný teda ty naše rakety. Nějaký tu silný, ne? Tenhle ten. Tady ní střílíš jak magor, vole, nic mu to nedělá, tyjo. Já na ní pošlu můj super schopnost, kde je, vole. Nám zdrhá, ty vole. To je to přerušování toho nabíjení, to je fakt bokrus, ty vole. Slabý místo, jsem na hlavě, ty vole. Připadá, že mi to, jo, do hlavy to dává nějaký kryt, ty vole, ale jako nic moc, ty vole. Já nevím, člověk ani neví, kde pořádně má hlavu, ty vole, tak... Kázi růďa hnusná, ale... Mě už taky mimi, ale já to mám z toho pivka. A ne z toho střílení. Otevři nám štít, vole. To nevadí, já ji nepotřebuju. Light found its way back to you. Not that I'm jealous or nothing, but take it easy out there, will you? You're making me look bad. What, may we ask, were you going to do with a Vex teleporter? Get up close and personal with Gull, put a bullet in his head, then maybe eat a sandwich. Gotta work out a few kinks first. Fun fact about the Vex tech, not as intuitive as you'd think. Cade, you can't do this alone. Hell, I can't. Even if you manage to kill Gaul, when the Red Legion leave a system, defeat or victory, they leave nothing behind. The Cabal are bad guys who do bad things. Yes, I get it. I'm sorry, but I do not think you do. The Cabal literally leave nothing behind. They have a weapon that can destroy a star, and it is pointed directly at our sun. Hey, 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 easy, easy. You're gonna blow a bulb. Zavala has a plan. He needs you, Cade. Yes, well, Zavala always says he has a plan, but sometimes he just... Wait. Zavala said he needs me?
As in, you heard those exact words coming out of Zavala's mouth? Yes, we did. Please tell me you recorded it. Well, did Akora at least hear it? Actually, Zavala lost her after the city fell. We don't know where she is. Io. Io, it's where she'd go to look for answers. Hey, thanks. I owe you one. Na robota je dost drsnej. Jo, my hrajeme kooperaci, no. Mimochodem ty ksichty, no. On třeba ten ksicht tý mojí postavy není vidět, protože mám nějakou přilbu, že jo. Takže, ale ten týpek, který tam teď házel takový ty hlášky, tak to je nějaký robot, takže na farmě vidět bude přesně tak, no. Be Cade's friend. I am Failsafe. I am so glad to meet you in person. I know you are going to Io. Should you return, I will be happy to assist you in researching the Vex. We could steal their stuff. That was a joke. Stealing is wrong. Usually. Takže teď zase sbíráme repku tady pro tu Failsafe. Dobrý, no. Kolik je? 8. Takže se přesuneme na farmu. Kde já ukážu, jak vypadá ta moje buchta. Že to je jediné místo, kde to jde. Jsme odemkli další nějaký místa, takže... Takže doletím na farmu. Hele, já jsem si to nějak nepřetvářel, tu postavu. Já jsem si prostě nechal úplně ten default nějaký vizuál, ale jenom jsem to tam, nebo co mi to tam hodilo random. Ale my aspoň vidíš, jak vypadají ty postavy opravdu, jako ty lidský, nebo respektive. Ne úplně, ale já nevím, jestli jsou to vyloženě lidi, asi jo. No. Ale bez té helmy vypadají v celku normálně, a pokud to teda ti nevadí, plešatý ženský. Ale jelikož ta moje je čarodějnice nějaká, tak jako by se to k ní hodí, víš co, prostě, kdyby měla dlouhý vlasy, vypadalo by to divně. Takže jsem ji nechal plešatou. A v rámci genderové vyváženosti, tak prostě musíme mít v partě ženskou, když exe je chlap. To je jako v Rimworldu, tam máme taky pár ženských, veď, aby si feministky nestěžovaly. Já jsem stejně ty vole, já snad jako v MMOčkách furt hraju za ženský skoro. A nemá to žádný jako sexuální vole ten podtext. Hele, sleduj, jak vypadá. Jak v opice. Ale je to normální, je to ty vole, ono se to nějak nezaostřuje moc ten pohled, ale... Čekaj, ono to bude vidět tady možná, ne? No jasně, vidíš? Vidíš to? Tady to krásně vidíš, je to normální žena. Má trochu divnou barvu kůže, ale samozřejmě nejsme žádný rasisti. Majné, jestli myslíš to, jak letíme těma loděma, tak to je loading, no. To on je tady takhle udělaný. Je sexy, viď? Taky bych řekl, chukámo. Cení, podívejte, vole. Prozkoumáme tady ještě nějaký další, ale sleduju, tady jsou normální lidi. Ale je to taky nějak moc ženských, viď, ty vole. Už se to dostalo asi do všech her tohleto. Tady to je robot. Co tohle tam prodává, nebo co to je? Ty počkej, to jsem něco nelootnul. Aha, jaký emblémy. To je dobrý, že mi to přišlo poštou, no. Já se podívám tady, jestli tady nemám nějaký odměny tady u týhletý farmářky. Ale tohle vypadá jaký dobře, ne? Jaký měla orlíčka za sebou.
Mimi, ty vole, ty znáš Resident Evil, že to mě k tobě moc nesedí. Když takováhle hra ti nesedí střílením a zombie Resident Evil, jo. Ono mi to zmíní kalhoty, ty jo. Hele, zase bychom neměli bychom ty postavičky tady v tomhle tom světě urážit. Bůh ví, čím si prošli. Víš co, podívej se tady na tu, jak je... Ta už je znavená životem. A Bůh ví, jak budeme vypadat v roce 2200, nebo jaký rok prostě tady je v tomhle tom světě. Počkej, ještě se podívám tamhle, ještě nějaký ten. To nebudem, Kim Jonga někdo sejme dřív, než bude představovat problém. Co jsem to získal, ty jo, nějaký emblémy zase. Všichni mi dávají emblémy a ty jsou mi úplně k hovnu, ty vole. Kdyby mi radši dali nějaký pořádný zbraně. Meghan Merkelová, to myslíš, jako je ta... Tenhle ten vtip moc nepobírám. Jestli myslíš, jako... Jo, no jasně, ty myslíš tu teďkon, že jo, jakoby paní princeznu, ale ta se nemenuje Merkelová, ne? Merkelová je vole zase jiná. Jo, takhle, že jí dali ten, jo, už tě rozumím. Ono v tom chatu se to blbě to, ale tak jako mrky, jaký jsem dostal já, jo, to. Akorát ono to prostě, jako očividně, já fakt nevím, ale ono to asi opravdu... Ono to asi opravdu jako nedělá nic jiného, než mě to mění to barvu nahoře toho menu, jako. Takže je to vyloženě úplně k hovnu. Počkej, ono se to dá prodat, nebo co? Nebo jak? Nebo co znamená tohleto? Ne, to, jo, to jsem si to dal asi do toho vaultu, že jo. Sem, ne? Ne. Nebo jo? Počkej, ještě nahoře byla nějaká záložka. Ale ty vole, já tady mám nějaký ten. Asi jo, asi to sbíráš jako kartičky. A já tady mám nějaký... Něco jsem tady získal, nevím, co to je, vole, vůbec. No každopádně jako ty emblémy... Ty emblémy mě docela zklamaly, no, ty jsou úplně k ničemu, co mám tady. Tady to jsou nějaký ty věci na reputaci. Ale ono očividně jako na vyšších levelech tady budou nějaký další obsah, protože že jo, tady z toho nemám nic prostě. Ani jeden kus. Nevydržím, Mimi, už končím. Už končím, už se musím mít zase to, jenom se tady prodám nějaký nepotřebné věci a musím se jít věnovat rodině. Ty vole, já jsem chtěl dát dneska ty kamiony, že on se tam na to nikdo nehlásil, prostě mi se nechtěl zase jako hrát samotným, ty vole, úplně. Nevím, že třeba ty vole byl to, nevím, že byl prostě, jestli byl dneska blbej den na ten stream. Ono je fakt, že ono je brutální horko, to prostě není k tomu. Já tomu rozumím. Mně se do toho taky většinu nechce prostě, ty vole, že to... Firma stagnuje, no, to je jasný, no. A tady prodám nějaký ty úplně hodně bídný zbraně. Ty ostatní budu muset nechat zatím, aby jsme vůbec zjistili.
který si nechat a který dá do hajzlu. Aspoň, že má křídílka ta holka, ty vole. Jinak by to... Och, tohle by se dalo brát jako sexuální obtěžování, vole. Nezapomeň, že jsem byl postava opačního pohlaví, vole. Jestli na tomto ten stream koukají nějaký feministky, tak by to mohlo skončit špatně, ochu, žaloby. Mimi, já ten Demolish, jo ty vole, ten musíme no, protože, ale já nevím, jak to tam funguje, musíme ten multiplayer zkusit. Protože já ten Demolish musím dohrát, že jo, nebo slíbil jsem to v tom videu na YouTube, že ho dojedu. Na streamech. Takže určitě jako ten Demolish, jo, ten by, když není co hrát, ale já musím, protože Destiny nebude nás úplně často na těch streamech, já jsem to chtěl jenom vyzkoušet. A občas, když budu mít náladu na to postřílet pár mimozemštěnů, tak to můžem dát. Protože já nevím, víš co, já na to nemám čas na takovouhle hru. Problém toho Destiny a to samý je jako třeba je ta divize. Je, že ten člověk to musí hrát prostě desítky hodin pořád, aby se dostal do toho, aby získal tu výbavu, ten level a tohle, a na to já prostě čas už dneska nemám. To bylo před lety, když jsem hrával WoWko, tak možná. Já vím, Mimi, tomuhle rozumím, jako jak to tam funguje s tou technickou záležitostí. Ale mě zajímá to, jakoby, jestli ten můj progres v té hře, ten můj postup, jakoby budou všichni sdílet nebo tak. Jo, víš, jako, že nevím, protože já jsem někam postoupil a nevím, jak to bude prostě, až to pustím do multiplayeru, jestli ty lidi budou hrát se mnou prostě a budou mi pomáhat to moje. To musím vyzkoušet, víš, o tom jde. Protože já jsem slíbil v podstatě, jakoby, protože... Tu vole tady... Wow. Já jsem slíbil v tom videu, že to dohraju, jakoby ten můj... Víš, udělám si tu další firmu v tom dalším městě a tyhle ty věci, což jsem nestihl udělat v těch videích. A takže bych to chtěl udělat tohle, no. Takže bych nerad, aby ten multiplayer byl o tom, že už budem dělat jenom nějaký random zakázky. Já bych chtěl dojet tu moji kariéru. Rozšířit tu moji firmu, získat ten rating firmy a tyhle ty věci. Takže uvidíme, no. Mind vyhrál, jo. To jsi vyhrál poprvý, ne, ty vole. Ukaž, kámo. Se na to podívám, počkej. Já už vypadnu z toho Discord voice chatu. Já se schválně podívám, jestli jsem ti už posílal někde nějaký klíč. Jo, posílal. Jednou jsi vyhrál něco. Jo. Majde, ty jsi minule vyhrál ten klíč, který poslal Mondragar nám do toho giveaway. Jo, gratulace, já ti potom, hele, až skončí stream, tak ti pošlu, jo, nějaký klíč. Já se podívám, jestli nikomu dáme dneska host, anebo jestli se na ty lidi vykašlem. Jestli tady někdo malej. Baron CZE. Mimochodem to Dauntless, hrajete někdo to Dauntless? Mimi hosta dávám podle toho, co... Já se kouknu na lidi, co mám v tom, co mám ve followech. A třeba když hrajem ETS, tak to většinou dělám tak, že si najdu lidi, co hrajou zrovna taky ETS, a dám to nikomu, kdo tam má třeba jenom dva lidi, tak mu tam pošlu ty lidi prostě. Jo, víš, Čechům jakoby hlavně. Já se podívám to, jestli tady je někdo.
Ale jo, i na Destiny tady někdo je. My jsme to možná mohli někomu dát. Tady je nějaký Fredík, tyvo, ten má, ale ten má 3500, vole, těch. Vůbec nevím, kdo je, tyvo, to neznám tohohle člověka absolutně. Ono je dneska těch streamerů, tyvo, tolik, i těch českých. To je prostě... Počkej, mám tam ten, mám tam... Nemám. Nemám to správně udělaný. Destiny nebaví lidi asi, protože já koukám, jakoby... Na český streamery, co... A jako nikdo to moc nesleduje, no. Takže na hosta dneska kašlem. Jsem kouknu tady. Já právě to Dauntless, já nevím to, jestli jakoby mluvíte týkon o tom. Ale já jsem si to Dauntless chtěl zahrát a docela mě to docela vyhovuje, protože, nebo vyhovuje, já bych to chtěl zkusit, protože ono ten jakoby systém toho lovení těch nestůr se mi docela líbí, protože já tam takový to, ten hunt, nebo jak ono se to jmenuje, jak je to jenom na PlayStation, nebo na jaký je to konzole, tak to bych si hrozně rád zahrál, i když teď už mám PlayStation tady zadu pročko od bratra půjčený na delší dobu, tak, ale tu hru tam zrovna nemám, takže kdyby bylo, jakoby jste chtěli nějaký stream třeba z něčeho z PSka, tak to není už teď asi úplně problém, že mám PS Pro, takže to by mohlo být jak hezký, ale na to Dauntless jsem se těšil. Jo, je to free to play, Majne. Vždyť se podívej se prosím tě na Discord, máme tam na to přímo kanál na Dauntless a je tam odkaz přímo na stažení. Ale pozor, upozorňuji, že je to beta. Teď otevřeli open betu a ta open beta je prostě rozbitá, brutálně. Já jsem to chtěl z toho natočit video, protože mi to přišlo jako dobrý, jako, že by to mohl být, protože kolem toho teď trochu hype. A tyhle free-to-play hry teď frče jako blázen a lidem by se to mohlo líbit. Protože ono je to hodně podobný graficky třeba Fortnite anebo Sea of Thieves a tímhletím hrám, který jsou dneska docela populární. Takže jsem z toho chtěl natočit video, ale mě už to prostě ten pátý den nebo kolikátý, to je od té doby, co ta open beta se otevřela, tak mě to první dva dny nešlo, respektive on byl problém v tom, že já jsem se lognul do hry, prošel jsem si ten úvodní cinematik, nějaký ten tutoriál, co tam je, a když tě to potom schodí z té vzducholodi, což uvidíš, když se to zahraješ, tak já jsem potom neviděl nic prostě, jako graficky víš, že jsem neviděl postavičku ani ten svět a viděl jsem jenom jako své životy a tohle. To se po dvou dnech opravilo, vyšel nějaký patch, to opravili, to byl nějaký problém asi hardwareu s tou hrou nebo něco takového. Takže to bylo v pohodě. Takže já jsem udělal ten tutoriál, tam na začátku jakoby zabiješ jednu to monstrum a jdeš do takového městečka, kde už prostě potkáváš lidi a tohle už je to vyloženě jako open. No a tam máš si sebrat úkol na začátku na to, aby ses vyrobil novou zbraň nebo něco takového. A mě ten úkol nejde sebrat prostě. No. Zase další chyba, prostě nějaká chyba hry, kterou nedokážu vyřešit. Takže já nemůžu natočit video, chtěl jsem s toho udělat stream, nemůžu. Jo, takže to, ale mě ta hra docela jakoby se mi líbí, protože je to grafický, je to prostě, lovíš tam nějaký monstra, prostě není to úplně jako vyloženě, když je tady mimi, tak není to úplně žádný extra násilný, běháš tam s postavičkou po světě, po krásným prostě, který vypadá jak, já nevím, ze Zeldy, z té nový hry, která je na Nintendo Switch, a jenom tam prostě máš meč a tohleto a prostě kosíš tam nějaký z rudy, nebo z rudy jsou to vždycky nějaký ještěři, nebo dinosauři a takovýhle ty, oni tam říkají behemoti, nebo něco takového.
A vlastně když to zabiješ, tak získáš nějakou z toho nějaký vybavení a z toho vybavení se vylepšuješ a takhle jedeš furt dokola. Seženeš vždycky tým 4 lidí, je to normálně kooperační jakoby takový RPGčko řekněme, a v těch 4 lidech se pustíš za nějakým tím monstrem, stopuješ ho po tom světě, najdeš ho kde je vůbec, prostě vychytáváš ty jeho zvyky, něco podobného jako zaklínači. A potom ho prostě společně se snažíš sejmout, pokud se ti to podaří. A z něj získáš nějaký materiály a vylepšíš si meč a brnění a tohle. A je to hezký malovaná grafika, pěkný prostě, chtěl bych to natočit nebo takhle. Ale osud mi nepřeje, no. Ta hra prostě nefunguje, ani náhodou. Ale na Discordu říkám, máme Dauntless tu místnost tam jakoby... ten kanál, tam mrkněte, tam je odkaz přímo, kde se můžete zaregistrovat, stáhnout si hru, vyzkoušíte si to všichni, třeba budete mít větší štěstí než já a ta hra vám pojede normálně, budete moc brát questy a budete moc si zahrát, já bohužel zatím nemůžu. Takže jo, to už by bylo pro dnešek asi všechno úplně. Já děkuju hlavně Sonymu za ten resub. Ten Sony už tu není, ten šel někam na ty nákupy, nebo co říkal. Děkuju všem, kde jste dneska přišli. Příště se podíváme možná na ten Demolish nebo něco. Určitě dáme teď ještě v týdnu, protože buď ve čtvrtek nebo v pátek stream ještě bude. O víkendu už konečně snad budeme moct dát nějak kamiony. To myslím, že nějak dáme. Nebo doufám, že to nějak dáme, ty kamiony. Protože už dlouho nebyly, ale já teď tady mám hodně bordel, takže kvůli volantu a tak. A hlavně doufejme, že bude trošku lepší počasí, protože já když jsem tady takhle zabedněný a mám zavřený to okno a tohle to tak země leje jak zvolá, já jsem spocený jak prase. Ještě když si do toho dám to pivko. Takže děkuju všem lidi. Užijte si zbytek večera. Já jsem měl dneska dovolenou, ale měl jsem jí pracovní, že jsem co, musel jsem uklízet a tak dále. A zítra já zase už jdu zase do práce, ale zítra napíšu a hlavně podle počasí, kdyby ne zítra byly zase nějaký brutální horka, jak zítra stream nebude a bude třeba až v pátek, aby jsme se trochu od toho odpočili a hodili třeba zítra něco na grill nebo tak místo toho, než aby jsme streamovali. Díky, že jste tady byli. A ještě jednou díky Sonymu za resub. Mějte se krásně. Čau.